To jsou tady. Starý pecař. A mají tu neumí. Ne, starý pecař není. A mají tu neumí. Zavoláme. Na deka se má dejky, kejo. Dá do toho. No, asi tak nějak, no. A padá sníh? Padá sníh. Pojedeme. Posedu. Ne, pojedeme na saních. Na saních. Pojedeme z kopce dolů. Pojedeme zase dolů. Padá sníh. Vítko, padá sníh. Vítko. A ježi, ne, až koukačka zakoukala, jak je to? Prší. Prší, jen se leje, kam koníčky. Pojedeme. Pojedeme na luka, až koukačka zakouká. Řekni to. Zakouká. Zakouká. Koukačka už. Kuká. Panenka. Zaplakala. Panenku, neplakej. Kukačko už. Nekukej. No, to máme trošku pomotaný, to nepadí. Kuku. Co ještě umíme? Kočka leze. Pes oknem, nebude-li. Pršet nezmoknem, nebude-li. Pršet nezmoknem. Tak. A foukej. Zhoď mi jednu nebo dvě. Budou dobré? Obě dvě. Obě dvě? Ano. A ještě znám nějakou? Mámo. Tato. Komoře je? Mámo. Mámo. Tato. Mámo. Komoře je? Tato. Volení. Zavoláme? Míka. Kocoura. On tu myšku. Vítku, co udělá s tou myškou? Táku. Vyšťourá. Vyšťourá. Táto, mámo, v komoře je. Není nic, tak v komoře už není nic. Když už vyšťourá, není nic, že? Vyšťourá, není nic. A víš, co to je? 1, 2, 3, 4. Pět. Co s to, Janku? Co s to snět? Janku pečený. Ano. Brambory pečený. Bílý málo. Čů. Kulturní vložka. Hele, bílý málo. Co byly brambory málo? 3, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ano. Co s to, Janku? Co s to snět? Brambory pečený, bílý málo. Pečený. Ne, maštěný ty pečený. Maštěný. Ty jsi jeli to. Jsi jeli to? Ano. Jeli to, koupit to, platí to. A seš. A co ještě umíme za krásnou písničku? Pec barla. Co jiného umíme? Travička. Moje potěšení, no. Travička zelená, to je moje. Penina. Ano, když si smyslím. Zajut. Na ní sednu, když si smyslím.
se asi nedozvíme, jak dopadne ta písnička. A ještě myslíš jinou pásničku nebo písničku? Co ještě tam zpíváme? Co ještě zpíváme tam? Ale pořád. Ale ještě umíme o tom, jak myška do komůrky utekla. Jak to je? Vařila myšička. Vařila myšička. Kašičku. Kašičku. Na zeleným. Hrníčku. Hrníčku, ano. Tomu dala. Tomu taky, tomu trochu, tomu míň a na toho nezbylo, tak ten frrr do komůrečky. Na homolečky a tam se? Na papa. Na papal, ano. A řekni, a to je všechno? Víťo? Vítečku, řekni, a to je všechno? Udě papa. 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 A to je všechno. Ve dvou letech, co byste chtěli?